Tak jo, my máme před sebou dalších pár let tady v rámci Zidariánské církve. My se budeme muset zaměřit výrazně na vědu, protože sakra, hnedka na začátek tolik věcí. My se budeme muset výrazně zaměřit na vědu, protože to je docela tragédie. A Kvesibor koncert může nyní požít násilné převzetí Casus Belli na nás. A oni jsou taky megakorpy, že jo, vlastně. Jsme minule objevili Igeriáni zvou Diri Empire na Commercial Pact, what the hell, a Han zvou Kvesibor na Commercial Pact, what the hell, a to je ten Casus Belli, no to je krásný. Ještě se mrkneme na Diri, s váma zase, počkej, obchodujeme? Jo, proč se tohle zavře? Když to otevřu, zvláštní. Když tohle otevřu a zavřu to, tak se otevře zpátky tohle, ta tabulka s těma všema. Když to otevřu, dám obchodní tohle, zruším ji, zavřu to, tak už se to znovu neotevře. Ach jo. Jenže já chci zjistit, sakra, jestli máme tu trade deal. No, máme trade deal. A co obchodujeme? Kde to máme? Tady to máme. 15. Jo, my obchodujeme hodně, takže to budeme muset čekat. Nazdar Dekre, vítej taky. Já hrál Dunu 2, to byla moje první strategie. Jo, ten mě jako bavil, ten typ té strategie, ten byl dobrý. Počkej, proč jsem tady vůbec s tímhle? S Pepikem. Pepiku, proč jsi tady? No, nevím. Jak to pojď prozkoumat. Byl bys, hele, Skabon nám vyleveloval. To byl dobrý typ strategie, no. My jsme měli na disketách Paranoid 2, což bylo, vlastně to byla, myslím, že česká hra, co si pamatuju, a bylo to fakt dost podobný jako what the hell? Jo, to byl ten určitě Pepik. Co jste tady objevil? Kouli světelnou, výborně. Void. Takže to bylo dost podobný právě Duně, stejný typ úplně, to bylo fakt úplně Nimblich to stejný. A tehdy toho jako moc dělat nešlo. Ale bylo to dobrý, to mě bavilo. No. Ale tehdy jsem byl ještě příliš malé škvrně na tento typ her, abych je nějak jako asi řekněme pořádně docenil. Já jsem hodně hrál, mě bavilo SimCity trošku, ale to bylo taky docela těžký. Mě to většinou zkrachovalo dost brzo. Well met. Merchant Guild. Olala, Merchant Guild, obchodní guilda. Počkej, to nejste vy. We are interested in strategic resources. Můžeme jeden rare krystal měsíčně za 10 energy kreditů měsíčně na jak dlouho? 120 měsíců. Jo, ale ono to ještě stojí, rovnou to stojí částku nějakou, ok. We seek your expertise, all must... Aha, my musíme dosáhnout nějaké opinion, abychom mohli pokročit. Dobrá, no tak... A potřebujeme rare krystaly, na co potřebujeme rare krystaly? Máme 20, počkej, my máme 28 tisíc, už mimochodem, to je docela slušný. A tady ty rare krystaly, oni se dají využívat na upgradey. Hele, oni to změnili, no hurá. No jo, vyšel vlastně ten patch, kde to mění. No tak teď to mám zase bordel, ty kráso. Planet Deficit. Ok, to je docela, tahle tabulka je příšerná, radši na ní nebudem koukat. Takže tady máme budovy, tady vidíme ty značky, co produkuje, to je výborný, to... Ono to je těžký, no, jako vy vidíte nějakou hru, strávíte v té hře jako hraním stovky a stovky hodin, protože občas teďka koukám na ty dev videa těch vývojářů, jak hrajou Imperátora, tohle, oni se tom strávají stovky a stovky hodin.
A vám prostě přijde jasný, že tohle produkt je consumer goods, jo? Vám přijde jasný, že tohle je budovaná Alloys Foundry, nebo tohle je Alloys Foundry a produkuje nám to Alloyze. Ale prostě ten člověk, který to poprvé zapne, ten patch, tak v tom má bordel. A jo, jako časem se to naučíme, ale ty budovy vypadají dost jako podobně, jo? Tohle samozřejmě to bylo jasný. Jo, ale ty budovy vypadají tak nějak a furt si kontrolujete, je to opravdu ta budova. Když to, když, a nenapadne vás tam dát tu značku, no. A dobrý, populace, ale furt tady není prostě roztahovátko, furt tady není chňapnout, roztáhnout, to. Hej, uši, na Space Engineer si vůbec nevím, že se dá pojmout jako hodně jiné hry, vy se chci stavit základnu a budovy ve stylu Command & Conquer, tak to spíše hraju typově jako Survival Mars, kamaráda baví spíše lodi a vesmír, tak on to má jako Kerbal Space Program a teď kouzelný díky skriptům by dva hráči tak mohli postavit třeba každý svůj základnu, o tom si vyrábět nějaké jednotky s nějakou umělou inteligencí a bojovat takto pomocí umělé inteligence a la real-time strategie. Jen s tím, že si to celé nejdřív museli co? Já hrál Dunu 2, jo, zná někdo tady Castle Strike. Castle Strike jsem měl ze Score, myslím, že ze Score na dívku. Nebo Armies of Exigo. Armies of Exigo, ty kráso. To jsem nehrál, ale viděl jsem to. Postavit, ok, díky. To už je moc mladý. Jo, to už je moc mladý. No jedle tady... Mladík. Jedle je mladík, řekněme. ale třeba Fallout, Jagged Alliance 2, Command & Conquer, Red Alert, Spellcross, že? Spellcross. Mimochodem, po očku sleduju Xenonauts 2, což je něco jako XCOM, ale právě v tom, jakože zasezený do trošku více reálnějšího světa. A vypadá to dobře, takže se na to těším. Zpátky ke Stellaris. My tady máme pracovní ty naše místa, tohle to předělali, to je hezký, co je tohle, to je počet populací, které tam jsou, tohle jsou, jo, to je ta pyramida sociální. ale stejně prostě posouvátko, to je tak těžký. Ne, možná by to rozbilo UI, nebo já nevím, ale prostě furt tam mají ty plusy minusy, já chci prostě vzít tu populaci a posunout ji tady do tohohle, jo. Proč tady mají, tohle je ikonka Rare Krystalů. Rare Krystal, to třetí, to je ikonka Rare Krystalů, ale tohle je důl, který těží normální obyčejný minerály, což je ten drahokam červený. Tak to mají zase bug. Jídlo. OK. Mám ještě 6 volných pracovních pozic tady. Co znamená ta trojka, osmička, trojka? To jsou populace, OK. Počkej, a to je 1, 2 a 3 a my tady máme 6. Proč je tady 8? Populací tady 3 a tady jenom 1. Spiritualista, autoritář, militarista. Že by to byly typy jako populací? Jsou stejný, nevím. Restore jobs, no jobs have been OK. Total Annihilation, yes, Total Annihilation, to bylo super. Dobrý večer, ve spolek stále žijí. Na Zerpepiku žiješ, z nějakého důvodu jsem tě poslal sem, nevím proč. Kde seš, tady seš. Narazil jsi tady na nějakého parchanta mimozemského, tak si rychle zdrhl a jdeš objevovat tady nějaký soustavy. Vyšel nám teda patch a vypadá to zajímavě. Co ještě změnili? Tak, ty avabiány bude muset nějak asi domlátit, či co? Technology secured. Civilian fabrikátory, což ono to dělá a produkuje to 30... Jo, to jsou ty consumer goods. A teď schválně, jestli to je jakože upgrade, anebo je to
Nebo je to nová budova komplet. No, my si dáme Starhold, to je jasný. Obrana. Obrana především. A Zedia, dej mi Planet Sumary. Ale je to upgrade, super. Jo, a na to přesně potřebujeme ty rare krystaly. OK, výborně. Já jsem věděl, že to potřebujeme někde na budovy. Ale to je hezký systém, ale pěkně daleko. Takže dej mi kontakt. Dej mi kontakty, říkám. Dej mi obchodník tuhle. Ano. A dej mi... Dej mi dva krystaly měsíčně. Goodbye. Goodbye. Pak byl nástupce Total Annihilation Spring. To neznám vůbec. Ponechuska přidělávka plně do 3DS, dokonce vzničitelným prostředím ozdarma. OK. No, já jsem hrál pak Supreme Commander teda, což... dvojka nebo jednička? Dvojka myslím, že dobrá, ne? Nebo jednička? Jednička je dobrá? Teď nevím. Jedna je dobrá, jedna blbá. Tady má nějaký ty... O tohle přijdeme, to je jasný, ale tady by se to... Kolik máme Aloyze? 1,5 tisíce, no, kamarády, tady stav ještě další ty, tady stav... New Archaeology Special Project in Hagawa. OK, Hagawa. Hagawa. To je tady? To je tady. Go to? Boom. Hej! Kdo to tady máme? Tomáš. Tomáš nám to bude vyzkoumat. Tomáši, zkoumej. Čup, zkoumej. Parchanta z drhačky, jo? To se poznávám. Tak jo. My musíme zvednout produkci všeho, nebo především energy kreditů, ty jsou pro nás zásadní jako pro megakorporaci. A musíme zvednout vědu hlavně, co jsem tak koukal. Já jsem četl právě, protože furt mi není úplně jasný, jako, jak za tohle hrát. Vzhledem tomu, že jsme omezeni strašně moc tímhle s tím. A... někdo říkal, že to hraje ve stylu... Proč mají ty stejné barvy jako? No, podobný. A ta výplň je stejná, ale tohle je podobný. Že to hraje ve stylu třeba plácnu. Má spojence Igariány. Vyhlásí válku Diri. Musí teda vyhlásit válku těm, kdo jsou jako spojení takhle těma systémama, těma soustavama. Stačí jenom, že se spojí hranice, ale i musí soustavy se spojovat. A... jakmile toho nepřítele porazej, tak ty systémy, který jakoby získá, tak pak v obchodu daruje tomu vlastně tý říši, kterou on ovládá. Tím si víc ještě tak nějak jako sváže. Úplně nevím, jak tohle funguje, ale uvidíme. Kolik tady mají, mě by docela zajímaly jako nějaký údaje o ostatních. Jo, no, obrovský bitvy v Total Annihilation byly prostě, hlavně to byla snad jedna z prvních her, nebo vůbec snad první, kde jako jednotky se otáčely a věže se otáčely, že jo, zároveň, že nezávisle na té jednotce se otáčela věž, třeba toho tanku. A to mám taky pocit, že byl první. Tak, Diri, tam nám vypršelo obchodování s kreditama, OK. Tak, a jak jsme na tom s kontaktama Diri 11, to není dobrý. Takže vám prdneme resources, energy kredity, měsíčně, dejte mi 20, čau. Přijali to, jasný, bomba, co máme. A farming subsidies. A my si vyzkoumáme. Food Processing Facilities. Farmer. Jo, to bude zase upgradeovaná nějaká budova. Vědu podporujeme, takže podpoříme vědu. Zrovna tuhle úplně asi nemusíme podporovat. A to chceme. Bihamu stanice. OK, jo, tam byl. Tam byly ty defenzní platformy. Já si potřebuji ještě zkontrolovat budovy. Počkej, kde je teďka populace? Tady to přesunuli úplně jinam, sakra. Počkej. Tady je... volných míst. Tam byla vždycky populace a volných míst. A teď to tady...
Kurňa, kde to je? Kde vidím? Tady vidím populaci. To se mi teda líbilo víc to předchozí, kdy tam bylo, máte populaci takovou a makovou, máte pracovních míst takových a makových. To by přišlo lepší teda. Ale dobře, teď si budu muset zvyknout na tohle. Ne, to všechno vždycky je to o zvyku jenom. Všechno je to jenom o zvyku. Nic víc, nic méně. Můžeme rekrutovat armádu nějakou třeba? Stojí nás to něco, ta údržba té armády. Ne, já chci ale defenzní obranu, to já nemůžu. Tady máme pracovních míst dost, zřejmě. Jedna pracovní... Jo, to bylo lepší, když jsem tam viděl to množství populace a to množství těch pracovních míst. Teď vidím jako jasně, je tady jedno volné pracovní místo, takže... A mám populaci 27, takže pracovních míst je 28, ale... Bylo to hezčí, když jsem to viděl. A proč tady máme stabilitu jenom? Počkej, kde to je? Endir Long Prime. To je tady, ne? To je tady. Co je tohle? Distrikty. Jo, to jsou jakože zablokovaný distrikty. Locked by Blockers 1. Okay. Amenity jsou tady na prd. Kolik máme populaci? 27. Budeme muset postavit něco na stabilitu a district a amenities hlavně. A jedno pracovní místo je, co je tady volný, tohle. Housing je tady dost, já bych postavil další tohle, ale mi asi nepomůže. Stabilita je tady taky na prd na Bihamu, to je úžasný. 4 pracovní místa. Tady není vůbec žádný pracovní místo, to je blbý. Amenities ujde, housing celkem, pojď postavit tohle. Na Haribu máme jedno pracovní místo. Supreme Commander byl o tvůrcu Total Annihilation, jo, takže to mělo být její nástupce, jo. Už tam se to takto dělo stejně, jakože cokoliv mohlo útočit na cokoliv, třeba obrovské dělostřelstvo na letadla. Pak udělali Planetary Annihilation, ale to už nebylo. Jo, Planetary Annihilation byl docela fail, no. To se jim úplně nepovedlo. To vím, to si pamatuju. Jako měl to zajímavý koncept, že to bude, že člověk nebude bojovat jenom na té jedné planetě, ale bude moct bojovat z planety na planetu, což jako je ambiciózní, ale ve výsledku to bylo, zatímco Supreme Commander vždycky a Total Annihilation byly velmi megalomanský ve smyslu velikosti a množství jednotek, že když člověk hrál. Jak byly ty největší mapy? 64x64 nebo co? Tak to bylo dost jako velký a když si člověk řekne jako skvělý. Díky Tomáši. Když si člověk řekne, někdo nám umřel. Tak schválně, typujte si, kdo umřel. Někdo umřel, schválně, typněte si. Kdo pak skapal? Kdo pak to nepřežil? Kdo pak vytuhnul? Kdo pak natáhl bačkory? Usupa bylo 256 na 256, ale tam to měli v kilometrech. No, ale že ty Planetary Annihilation, kam ty pláho, já se nemám úplně kam jako přesunout, tady se nedostaneme. Tak Pepiku, jedeš zpátky domů, no, hele, jedeš domů, kamaráde. Není tady nějaká anomálie, kterou bys mi mohl vyzkoumat třeba, co? Čeče, tady nic není. 11 000, to je krásný, co je tohle. Jo, to je ještě horší. A nemáme tady nic. Hele, tady anomálie. Challenging. Shit. Pepiku, na starý kolena to zkusíš. Jestli tam dojedeš vůbec. Pojď to zkusit, ale. Pojď to zkusit. Na starý kolena. Tak, schválně, někdo umřel. Typujete někde něco? Netypujete nic. A zemřel Tomáš. Tomáš naposledy stihl vyzkoumat ještě tady pozůstatky nebo archeologické naleziště a teďka bohužel zemřel. Tady jsou rare krystaly. Co se dá dělat, hold? Hele, máme 35 krystalů už, to je super.
A věk? To je at the age of 108. 108 mu bylo. Kolik je nejstaršímu teďka? Nejstaršímu je 116, Acer, 116, Acer, Pepik 115, 111, Kuba. Acer má šanci 0, že zemře, ok. Pepik taky v pohodě. Kuba taky v pohodě, vy jste nějaký... Jste se nějakým, čím jste se napíchali, hele? Nějakýma driákama byste přežili? Dobrá. No, novýho věce tam zatím verbovat nebudeme, to je zbytečný, aby tam někdo byl. Da, da, da. Ano, máme nezaměstnaný. Hele, ono to ukazuje tady nezaměstnanou tu vrstvu sociální, která, kde máme. To je super, to tam chybělo. To je fajn. Ale my jsme napřed, my stavíme. Paráda. Tady potřebuji to amenities. Kolik máme jídla? 3000, výborně, můžeme někde dát decision. Mimochodem ví někdo, jak se dělá to Eku Monopolis, nebo jak se to vyslovuje, Eku Monopolis, jo. Stačí odemknout všechno, nebo se musí něco stavit mega? Jsem právě nějak zapomněl se podívat na to. Tady bereme, tady nemáme populační. Kde to je? Wait, what? Je tady? Jo. Okay. Takže tam dáme populaci růst. Tak. Můžeme zvednout... můžeme zvednout stabilitu stanným právem. To je výborný nápad. Až na to, že nám to sníží produkci. A... Hele, arma... flotila. Flotila avabiánů. Číta je... 2200, sakra, jo, a na to jsem se chtěl podívat ještě, než to zase spustím na chvíli. Destoréry naše připravený, ano, stavíme nějaký? My nemáme moc Aloise, co? To bychom měli aspoň stavět. Máme jenom plus 1,84 influence. Je velice blbé. Hlavně potřebuješ perk na to. Jo, na to Eku Monopolis, jo? Aha, okej. Okay. Tím, že držíme nejstarší tradice a tajemství dlouhověkosti Zedariánů. To bude úplně přesně tím. Teď mi napadá, budou ještě vůbec někdy song requesty. A... To nevím, no. Hele, jako dokud... Já nevím, kdy to vchází v platnost. Jestli to ten článek 11, 13, jestli to vchází v platnost okamžitě, nebo je tam nějaký překlenovací období, či co. Hlavně záleží, jak se k tomu postaví Twitch, že jo. Ale já, jako jestli začnou dělat nějaký problémy nebo něco, tak já to udělám jednoduše. Já si prostě předplatím VPNku a čau. Co se dá dělat, no? Teď mají na... A, máme tradici, skvěle. Takže dáme diplomaci, ano, protože chceme federaci, co nejdřív. Já to chci vyzkoušet minimálně. Tak. A teď mají zrovna třeba NordVPN, mají akci za $3 měsíčně. Při objednávce teda na 3 roky dopředu, no. Ale je to za dohromady $100 asi. $107, myslím, že to tam bylo. A je to $3 měsíčně, že to není tak. Nemají 5 let na implementaci? To je otázka nebo odpověď? Nebo nevím. Je to směrnice, státy na to mají 2 roky, aby to zanesli do svých zákonů. A ok, takže... času dost. Takže není asi úplně potřeba něco hrotit, protože... tyhle věci se ještě můžou dost výrazně změnit a... upravit a... A bůh ví, co ještě. Jen mě fascinovalo, že vlastně jsem někde četl, že oni měli ještě jednat o pozměňovacích návrzích v rámci těch článků, právě 11, 13, že někteří poslanci vznesli jako námitky, že o tom chtějí jednat, aby to prostě změnili, tam nějaký pasáže. A oni to zamítli, že jo? Oni neodhlasovali ty pozměňovací návrhy, nebo ani projednání jejich, takže...
Ne, nebudeme, čau, odhlasováno, nazdar, díky, další. Asi, no. Asi tak, no. Ale to což, no, tak to je politika. Jednou člověk nějakou bitvu vyhraje, jednou zase prohraje. Technology secured. Nigeriáni mají vědecký research agreement. My máme... OK, combat roles, výborně, budeme muset upgradeovat flotily. A... Jo. Research station output, no my jich moc nemáme, takže dáme tohle z toho. Věda. Jedeme plně vědu. No takhle, pokud se dostaneš opravdu na velký sprawl, tak není vůbec špatný vytvořit si vazala ze svého sektoru. Neříkám, že je to nejlepší, ale je to jedna z lepších variant. Možná to je, jakoby, dá se tak možná třeba i hrát, že prostě budeš se rozšiřovat. Jo, budeš jako, tak jako plivat ty svoje vazaly, jo, prostě se rozšíříš a pliv a vazal a rozšíříš a vazal a rozšíříš a teď za sebou zanecháváš ty vazaly a nevím, no, možná to jde taky tak hrát. A hele, Igariáni, počkej, máme nějakou, co, 15 kreditů. Můžeme něco dělat jako s nima? Offer trade deal, nemůžeme nic moc. Tady prostě nemáme úplně moc věcí, moc věcí na migraci nechci ani. Tady nám klesá trošku ten vztah. S váma bych potřeboval trošku... plus 2, oj, sakryš. Zlepšit vztahy, ale vám už dávám, jako. A my s těma komunikaci máme, myslím, že. Hele, na to prdíme teďka. Co jsem to chtěl? Jo, podívat se, máme 55, výborně, což znamená, že můžeme upgradeovat. Výborně. Defenzivní pakt Evandary. Wow. To jsou těle velcí. Oh, shit. Mají velkou část galaxie. To bude zajímavé. A... Co chceme teda dělat jako dál? Jo, tady jsou, počkej, tady. Vy nepatrolujete. Jak to, že nepatrolujete? Vy máte patrolovat. Hele, pojďte jezdit tady do Hariba. Pro medvídky. Pro medvídky do Hariba. Kde máme patrol? Patrol? Jak se to dělá? Levím, ok. Budete patrolovat. Tak a... Tady jsem se chtěl přesně zeptat, ano, už to máme hotový. Destroyery nějaký, výborně. To jsou naše tři naše destroyery, jeden koupenej a jeden křižník tady. Kdo pak nám vyleveloval? Decker nám vyleveloval, hele, skill 2, co ty jsi vlastně, jo? Ty zkoumáš. Engineering. Kde tě máme? Tady. Hele, dělej, zkoumej, potřebujeme upgradeovat stanice, no šup. No. Defenzní, kolik máme těch? Tady máme 5, tady máme 4, takže tady ještě pátou. Jak to, že s nám můžou, no to je Han, ok, Han může, Avabiáni nesmí, Han může. Avabiáni, vy k nám můžete, Han k nám nesmí. Tady mám co? Tady bych taky potřeboval upgradeovat, nevadí, tady potřebujeme taky, ale. Snažím se, ale podřízení jsou lemry líní. No, tak je musíš pořádně motivovat samozřejmě. Evandary Empire Koloktora, výborně. To, co jsou naše rivalové, Koloktora. Kde jsou tady? Kaloktora. To se mi líbí. A obchodní dohoda vypršela s Igariány. Co to bylo? 15 energy kreditů. Dobrá. Já vám dám zase
Energy credit. Ty, já si musím držet trošku jako za dobře. Takže takhle. Co kdybychom ještě poslali těm, jak se jmenujou? S těma si musíme zlepšit stáhy hlavně teda. Obchodu s nima? Jo, 20 energy creditů. Má to efekt nějaký sice, ale chtěli bychom to uspíšit. Co kdybychom vám dali tady jednorázovou platbu 1000 energy creditů? My jsme takový štědří. A věříme, že to pomůže vaší i naší věci. Už se jim zlepšil. Ano, děkujeme. Ano, děkujeme. Oni jsou podobní vlastně, že jo? No, celkem jo. Řekněme, že jsou to asi sudokopitníci. Hlavně oni mají úplně stejný ty, fanatický xenofo. Úplně stejný. Hegemonic Imperialist, Slaving Despot, Despotic Empire, wow, oni jsou úplně stejný. Hej, ta hra má nějaký. A ty jsou zase podobný jako my. Megakorporace, spiritualisti, xenofilové, a my nejsme xenofilové. Ale mají na nás ten, mají na nás... Vice Spiritualist, s nima si můžeme hodně rozumět. Offer trade deal. A 1000 energy kreditů pro vás. Jsem normálně jak vesmírná Oprah Winfrey. 1000 kreditů pro vás a pro všechny a pro každého máme 1000 kreditů.